V sobotu 12. března se v kavárně 1415 Baťova institutu uskutečnil čtvrtý ročník benefičního koncertu I hudba může pomoci. V rámci projektu Pomáháme onkologii. Výtěžek ze vstupného i z prodejních předmětů poputuje k onkologickým pacientům Krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Projekt Pomáháme onkologii vznikl cirka před 6 lety ve společnosti Jiří Křistek Ovsito jako všeobecná podpora firem, což je velmi důležitá záležitost, kterou je v dnešní době potřeba řešit. A tento projekt během 6 let zajistil částku cirka 2,5 milionu korun pro nákup, vybavení a zvýšení komfortu komplexního onkologického centra Krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně. Součástí tohoto projektu je vlastně částečná benefice, velká benefice, I hudba může pomoci. Vystoupili žáci základní umělecké školy Zlín, kapela zpěvačky Jiřiny Lisákové a večer uzavřela zlínská kapela MERS. O akci byl zájem, koncertní sál byl zaplněný do posledního místa. V průběhu večera měli vlastně diváci, návštěvníci možnost zakupovat nejrůznější prodejní předměty, buď které jsem vyrobila, nebo kteří partneři věnovali. A potom vlastně po našem koncertu byl na pódiu předán šek zástupcům komplexního onkologického centra. Pomoci jste mohli i zakoupením výrobků. Některé z nich organizátorka Jiřina Lisáková osobně vyrobila. Jedná se o ručně tvořená mýdla, náušnice, náhrdelníky, ale byly zde i podkovy od kováře Jana Havelky či vanilkové balzámy. Rád bych jí tímhletím obrovský dík za její práci, protože opravdu málo kdo dokáže takovýmto přístupem, který nikdy nekončí. A hodně se to teda podobá tomu, jaké my máme vlastně nějaké motto, kdy my říkáme, že příspěvku a všeho je dost, ale na onkologii peněz nikdy dostatek nebude. Celý program vyvrcholil předáním šeku zástupcům onkologie ve výši 68 528 korun.